future already began. Hello, friends. Zdravím vás, přátelé, ať už jste kdekoliv na světě. I am Reinhard and I don't know who you are. Já jsem Reinhard, ty jsi kdo? No, I know that Daniel. Nice to meet you, sir. This is Daniel. To je Daniel. But, you know, I was just thinking, Daniel is what? Jen si říkám, Daniel je kdo? My Portuguese mouth, my right-hand man, my translator. Jsou to má portugalská ústa, můj přítel, můj překladatel. Anyhow, why are we here? Ale my jsme tady. We are here because I want to share my prophetic perspective. A jsme tady, abych se podělil o svou prorockou vizi pro rok 2022. And as always, I've spent some time talking to God about what does He want to share for 2022. A jako vždy jsem se ptal Boha, co chce sdílet pro rok 2022. First of all, remember. Za prvé bych chtěl říci, že to sdílím s naprostou pokorou. I never share anything prophetic with this attitude. This is the absolute word of the Lord. Nikdy nic nesdílím s postojem, že se jedná o absolutní Boží slovo. Ale co se týče prorocké perspektivy, věci vidím takto. První věc, kterou jsem uviděl pro rok 2022, je to, že se jedná o rok rozdělení a rok uspořádání. A já jsem se Pána ptal, uspořádání a rozdělení, jak to jde dohromady. There are certain things that I want to align, but they cannot be aligned yet because first they have to be divided. A Pán mi řekl, že chce některé věci uspořádat, ale neudělá to dříve, než dojde k rozdělení. Jsou lidé, kteří mají jít společně, mají být sjednoceni v srdci, ale zatím nemohou, protože jsou s lidmi, s kterými by neměli být. Mezi některými lidmi tedy dojde k nadpřirozenému rozdělení. Aby mohli být sjednoceni s jinými, s kterými mají jít společně. A netýkalo se to pouze lidí, ale viděl jsem to i co se týče povolání a záměru. Někteří lidé chodili v něčem, co bylo až doposud pro ně Božím záměrem. A nemají ve svém srdci odvahu se od těchto věcí oddělit. Mají strach a pocit nejistoty, který je drží zpět. A slyšel jsem Pána, jak říká, že oddělí lidi od těchto záměrů, které až doposud pro ně byly dobré. Ale pro budoucnost už to neplatí. A viděl jsem lidi, jak se snaží posunout k těmto novým záměrům, ale nemohli, protože jejich nohy byly jakoby v řetězech. A Pán říká, to je tvůj starý záměr. Já tě odpojím od těchto starých záměrů, aby ses mohl spojit s novými záměry, které pro tebe nyní mám. Viděl jsem něco jako závoj zaslepenosti, který sestupuje na lidi. A viděl jsem lidi, kteří jsou dobrými lidmi, a najednou nebyli schopni kolem sebe vidět věci, které měli vidět.
A cítil jsem, jak mi Pán říká, první 3 měsíce roku 2022 bude kritickým časem pro tyto lidi. Protože tito lidé v minulosti odmítli zjevení a poznání. Bůh k ním promlouval, oni ale uzavírali své srdce a měli spoustu výmluv. Vymýšleli spoustu důvodů, proč nemohou dělat to, co jim Bůh ukázal. A Bůh říká, že jim dává první 3 měsíce roku 2022, aby mohli reagovat na to, co už jsem jim říkal. Ale stále budou tací, kteří nebudou reagovat jednoduše, protože nechtějí. Nechcou poslouchat Boha a následovat jeho cesty. Tito lidé budou vydáni špatné touze svého srdce a tou touhou je slepota. Budou duchovně slepí. A cítil jsem, jak Bůh říká jejich přátelům a jejich blízkým lidem, nebojujte s nimi a nechtějte je přesvědčit, aby viděli věci, které nevidí. Protože jediným důvodem, proč jsou slepí, je to, že se proto rozhodli. A viděl jsem, jak Pán bude promlouvat k těmto blízkým lidem a je to zraní. A oni, i když budou vidět, přesto jejich přátelé a někdy jejich partneři budou slepí. Pán říká, jenom mi důvěřujte a následujte mě. V roce 2022 jsem rovněž viděl neuvěřitelnou migraci. Bůh bude posouvat své děti způsobem, kterým to vždy chtěl učinit. Viděl jsem spoustu geografických přesunů mezi božími dětmi. A viděl jsem něco, co nikdy předtím. Viděl jsem rychlou reakci božích dětí na touhu naplnit boží záměr. Slyšel jsem, jak Ježíš říká, jdi tam a lidé povstali a šli. Viděl jsem lidi, kteří byli velmi tradiční a teď to nemyslím negativně. Jednalo se o rodinné tradice. Bůh řekl, jdi a oni šli do jiné země. A cítil jsem, jak Pán říká, že připravuje ze své nevěsty armádu, která bude připravena vyrazit, kdykoliv on dá povel. Je to, jako kdyby Bůh povolával svou armádu a připravoval ji na to, že vyrazí. Viděl jsem i další věc, kterou jsem silně cítil ve svém srdci. Že Bůh bude promlouvat ke spoustě svých dětí. O věcech, o kterých hovořil posledních 5 let. Od roku 2015, 2016, 2017. V tomto období 5, 6, 7 let Pán ke spoustě svých dětí promlouval konkrétní věci. A viděl jsem, jak spousta jeho dětí začala vstupovat do těchto zaslíbení,
ale potom vycouvala. Viděli cenu, kterou je třeba zaplatit, viděli komplikace, viděli, jak se před nima zavírají dveře a začali couvat. A Bůh vyšle své anděly, aby aktivovali a povzbudili tyto boží děti, aby si vzpomněli na ta zaslíbení, uchopili je a vešli do zaslíbené země. Je to jako kdyby tito lidé říkali, Pán mi dal příležitost, já jsem ji promarnil a nyní ve své milosti mi dává novou. Další věc, kterou jsem viděl, byla pyramida. Viděl jsem pyramidu, která se vysoko tyčila, a viděl jsem, jak přišla boží ruka a obrátila ji vzhůru nohama. A když se tato pyramida obrátila, rozpadla se k zemi jako písek. A když jsem se podíval blíže, uviděl jsem, že ty zrnka písku jsou lidé. A Pán mi řekl, pyramida, kterou jsi viděl ve svém vidění, je strukturovaná, institucionalizovaná církev. Ve spodní části jsou obyčejní lidé a velcí silní vůdcové jsou na vrcholu. Apoštolové. A Bůh celou tuto strukturu bere a obrací vzhůru nohama. Aby lidé, kteří byli ve spodní části, ti takzvaní obyčejní lidé, když se celá ta věc začíná rozpadat na zem, a to, co jsem pak viděl, mě šokovalo a nadchlo. Protože když se tato pyramida rozpadla jako písek, ty zrnka písku, kterými byli lidé, se začaly rozbíhat do všech stran. A cítil jsem pocit vítězství, záměru a svobody. A dále jsem uviděl, že ti lidé, kteří byli na spodku té pyramidy jakoby ve vězení, se najednou dostali do horní části a poté spadli na zem, tak nad nimi nahoře už nebylo nic, co by je kontrolovalo nebo limitovalo. A tito lidé byli najednou svobodní a rozběhli se do všech směrů, aby hovořili o boží dobrotě. A viděl jsem, jak církev Ježíše Krista je najednou svobodná. Svobodná k tomu, aby mohla jít všemi směry a šířit boží dobrotu. Viděl jsem lidi, kteří jsou uvězněni ve strukturách církve a nemohli nic udělat dlouhé roky. A nyní za krátkou dobu přivedli mnoho lidí k Ježíši a pokřtili je. Viděl jsem, jak dochází k ohromnému božímu hnutí. Pocit svobody byl velmi silný. Poslední věcí, kterou jsem viděl, bylo to, jak se znovu spojuje spoustu božích lidí na základě společného záměru.
Viděl jsem spoustu křesťanů, kteří se potulují a neví, kam jít. Jako kdyby nevěděli, kam patří. Šel jsem do toho sboru, tam jsem nezapadl, šel jsem do jiného, tam také ne, prostě jsem nevěděl, kam patřím. Bylo to, jako kdyby tito lidé zmateně bloudili po poušti. I saw the Spirit of God himself connecting them like it did in the valley of dry bones in Ezekiel chapter 37. A viděl jsem, jak Duch Svatý sám tyto lidi spojuje, jako tomu bylo v údolí suchých kostí, o kterém píše Ezechiel v 37. kapitole. And I saw suddenly the Lord connecting people. A viděl jsem, jak Pán spojuje tyto lidi za určitým záměrem. Ta otázka už nezněla, chodíme společně do této církve? Ta otázka zněla, chodíme ve stejném božím záměru? A to spojení bylo tak pevné, že vytvořilo silné tělo. A lidé budou najednou spojeni jedním záměrem. Jejich srdce budou nadšená, budou bezpodmínečně milovat jeden druhého, budou žít jako raná církev, která nepotřebovala, aby je k tomu někdo vedl. A uprostřed toho všeho spojování lidí za jedním záměrem jsem viděl opravdové prorocké hlasy, které se stávají zvukem polnice po celém světě. A viděl jsem, jak Bůh svou rukou ucpává polnice falešných proroků. A všechny tyto falešné prorocké hlasy, které prorokovaly nejrůznější věci v posledních letech, falešní proroci, falešné polnice, byly najednou ucpány Boží rukou a jejich zvuk ustal. Aby mohly povstat opravdové prorocké hlasy. Tito lidé budou spojeni Božím záměrem, ne záměrem lidským. Lidé už nebudou následovat člověka. Tato hra již skončila. Tito lidé budou spojeni v Božím záměru a Božím duchem. Přátelé, děkuji, že jste sledovali prorockou perspektivu pro rok 2022. Lidé se mě neustále ptají na koronavirus, na politickou situaci v Evropě a podobně. Já bych se do toho nechtěl pouštět. Chtěl bych vysvětlit pár věcí týkající se mého prorockého hlasu. Pokud Bůh nic neřekne, nepromluvím ani já. Když přišel covid, spousta lidí se mě ptalo, co ti Bůh ukázal, kdy to skončí. A já jako prorocký hlas jsem neustále říkal, nevím. Daniel to ví, může to potvrdit. Vždy jsem říkal, nevím. A když se ohlédnu zpět na všechny ty prorocké hlasy, kterých si hluboce vážím, tak prorokovali o datech, o rocích, kdy jim Bůh ukázal, že covid skončí. Pokud ale Bůh mě něco neukáže, tak jednoduše řeknu, že nevím. Co se týče covidu, nevím.
Něco ovšem vím, například to, že strach je větší problém než COVID. Také vím, že ovládání je větší problém než COVID. Ale co se týče nějakého konkrétního času, tak tím se netrápím. Pokud jde o politickou situaci, rozhodl jsem se takto. Nebudu se do toho pouštět. Co mi Bůh ukáže o politické situaci, řeším pouze s ním. Nebudu politickým prorockým hlasem. Nebudu to dělat. Pokud mi Bůh něco ukáže, střežím to ve svém srdci. Ale nebudu to sdílet s jinými lidmi. Rozhodl jsem se proto a mám proto své osobní důvody. Nicméně vám děkuji za to, že jste mě sledovali. Pokud hovoříte německy, máme k dispozici německou skupinu mentorů. Můžete nám poslat zprávu, abyste zjistili, jak to funguje, a my vám to rádi řekneme. Děkuji vám. A více než cokoliv jiného, následujte v roce 2022 Ježíše. Nenásledujte mě, nenásledujte člověka, nikoho jiného, jen Ježíše. A zůstaňte mu na blízku. Děkuji.